Ančo, dík. Jo, zase někdy. Budeme. Čau. On ví, že to nesnáším, že to nerada hraju prostě. Ne, Ančo, pojď, bude to super. No asi už bych s ní nešel hrát znova, teda určitě někdy radši. Body fakt jsem dával jenom já. Tam stojí trošku jak dřevo v tom poli. On si prostě strašně myslí, on má svoji firmu, svoji práci, svoji přítelkyni, jezdí si tím svým pseudosportákem prostě. Dostat od Anči jedinou nahrávku, to prakticky nejde. Nevysvětlíš mu to, prostě ne, to nejde. Možná nevím, jestli by nechtěla radši Anče třeba zkusit nějaký jiný sport nebo tohle. No, já nevím, já si myslím, že by se mi líp hrálo, kdybych tam byla sama na tom hřišti. Tam byl úplně, ale úplně zbytečný. Já si vezmu nějakou vodu a 2 párky. Dobrý den, tím bych začala, to je u nás v Praze takový hezký zvyk. Dobrý den. Tak vodu, velkou, malou, bublinkovou, nebublinkovou, sladkou, nesladkou. Pomerančovou, velkou. Výborně. Tady vodička a teď párky. Kolik párků máte na mysli? 2 párky. 2 párky, takže chcete 4 nožičky. Pro 2 lidičky? Ne, jenom pro mě, 2 nožičky. 2 nožičky, aha, takže 1 párek.